tady další díl Chyť a pusť. A mnoho lidí si možná myslelo, že jsem tady zbytečně vokounil na odliku u Jardy Kučery, ale nebylo to tak zbytečný, protože podívejte se, mám tady vokouna. Mám tady vokouna a tím bych po mnoha hodinách, co jsem tady u Jardy, dneska začal tenhle ten díl, protože chytit a pustit se vokoun musí, ale jinak téma bude úplně jiný. O čem bude řeč v následujících chvílích tady v sídle společnosti Chyť a Pust v Plzni na Rokycanské s Martinem Posledním a s Jardou Kučerou, spolumajiteli této firmy, která na trhu úspěšně působí 10 let a opravdu se Chyť a Pust drží vysoko, vysoko s úspěchem na špici. Kluci, jaké je desatero tkví za tímto úspěchem? Jardo, první otázka. Jak se snoubí? Tvoje vášeň rybářská, ta civilní, s tím biznesem, prodejem rybářských produktů? tak buď si na rybách nebo v práci. A když jsi v práci, tak zase za tebou chodí rybáři, takže ten vám od ty vody přinesou na tu prodejnu, že jo. Martine, vy celých deset let jenom reinvestujete zisk. Kde už se to dá poznat jako výhoda v tom podnikání? Uh, tak je to hlavně tím, že jsme vlastně, máme zboží skladem, což je, což je důležitá vlastnost, že lidi dostanou hned, co si objednají, tak druhý den ho mají doma. A hlavně zboží je naše. Můžeme s tím disponovat a pracovat s ním. Jardo, čím se snažíte odlišovat od konkurence, která samozřejmě na tom trhu musí být, abyste se vzájemně inspirovali? Čím vy se odlišujete? Ta konkurence je zdravá vždycky, já jsem si konkurence vždycky velice vážil, protože konkurence tě posouvá dál a odlišujeme se tím, že my nějak nebojujeme s konkurencí, co se týče cenové politiky, ale víceméně se snažíme jít zákazníkovi stříc službama. Soboty, neděle se tady dělá, krám je zavřený v neděli, ale jinak soboty, neděle se tady balí balíky, komunikujeme se zákazníkama. Takže zákazník má, jak říkal kolega, zboží hned druhý den. Je tu zavřeno jenom pět, šest dní v roce a to je, když se dělá inventura. Mluvil jsi o zboží. Martine, pokud řeknu zboží, tak zatím si zákazník představí nějakou značku a nějakou adekvátní kvalitu k té značce. Jaké tedy značky vybíráte pro vaše zákazníky a v jaké kvalitě? Tak snažíme, máme vlastně veškerou škálu sortimentu od těch nejlevnějších po těch nejdražších. Vybíráme zboží nebo doporučujeme potom vlastně na to zboží, co sami chytáme, takže můžeme na obchodě jim pak doporučit. Uh, protože jsme rybáři, nebo všechny zaměstnanci jsou rybáři. Můžeme nějaké ty značky jmenovat? Jasně, to jsou třeba Mivardy, uh, Giants Fishing, uh, Delphin, Fox, máme komplet sortiment, Z Fishing a spoustu dalších, kterým teďka už nenapadá, máme k spoustu. Byl jsem se podívat na tom velkém veletrhu v Praze, kde přesně tady ty značky měly své velikánské stánky. U každého toho stánku, Jardu, jste byli vítaní, všude tě hostili a Martina jako báječné partnery, ale váš stánek jsem tam neviděl. Vy tedy pracujete na vašem povědomí na veletrhu úplně jinak, možná. Přestože tam jste neměli stánek, tak vás tam všude bylo plno a dělali jste tam velký biznis. Ano, jezdíme na veletrh každý rok. Prostě Vele trh v Praze Neexistu, aby jsme tam nejeli, protože tam děláme velké kontrakty s našimi dodavatelema a jezdíme podpořit na výstavu. Šestá otázka z našeho desatera na Martina. Možná jste si všimli, kteří samozřejmě patříte mezi zákazníky chyť a Pust, že tato firma má úžasný velký katalog. Úžasný proto, protože je barevný, je plný ryb a je samozřejmě i plný tvých fotografií, Jardo, s těmi kapry ze života chycenými, ale ten katalog hlavně nese informace o tom, jaké zboží se nabízí, jak se může objednat, jak funguje e-shop. To není úplně samozřejmost, takový katalog. Je to velká investice? Investice je to velká. Je tam, jsou tam vždycky aktuální, máme ho každý rok, měníme ho každý rok, jsou tam aktuální zboží, novinky. I jardou vlastně aktuální ryby, tak můžete, že ty zboží pak fungují, na co chytáme. Každý zákazník ho vlastně dostává k objednávce zdarma, přibalím ho vždycky k objednávce. A ještě navíc tady v plzeňském kraji a možná i v jiném kraji dostanu ho k povolence. Náklady jaký? Náklad dělají se v 100 000 kusů. Nejenom tento katalog v tomto ohromném nákladu podporuje prodej společnosti Chyť a Pust, ale i neustálá snaha svoji lásku k rybařině a samozřejmě svůj biznis přibližovat veřejnosti skrze televizní a internetové pořady, programy, jako třeba i tenhle teleshoppingový, který právě teď vzniká. Jardo, vás je všude vidět je to proto, že je to fajn, Jakoby tu osvětu co nejblíže přibližovat tomu nejběžnějšímu v tom dobrém slova smyslu rybáři, protože vy natáčíte, i spolu vlastně natáčíme pořady takové, jako bych řekl, až jako normální a přesto jsou hodně sledované. Samozřejmě, protože je to obyčejná rybařina, normální rybařina, není nic složitýho. Rybařina je jenom o tom si to prostě užít, a to si málo kdo uvědomuje. Já si myslím, že z těch pořadů je to vidět. Natáčíme s dvěma televizema. Jedna z nich je vaše televize. A rozhlas, billboardy, potom vlastně, co se týče e-shopu, tak to zase by mohl odpovědět Martin. Ten zase má na starost tady ty reklamy přes e-shopy. Přes e Využívat každý marketing, který jde. Tak. A teď tohle to všechno se dostane k zákazníkovi, ta informace, že existujete, proč rybařit, proč se prezentujete vlastně, že ta rybařina je normální součást života, že ten háček může být normální a může přinést abnormální radost, ale zatím vším musí něco fungovat a k tomu se může rovnátkem rovnat slovo spolehlivost neboli důvěra ve vaší značku. Po deseti letech na trhu, vyslavíte deset let, se musím další otázkou z našeho desatera a to už osmou zeptat na spolehlivost, Martin. Tak určitě já si myslím, že spolehliví jsme, víme to od našich zákazníků, je to vidět i na různých recenzích, třeba z Heuréky a z podobných, z podobných nástrojů. U nás opravdu ty zákazníci už ví, že to zboží vždycky, když si objedná je skladem, tak ho dostanou druhý den. A co se týká spolehlivosti, tak můžu ještě doplnit, že si děláme vlastní, nebo vyrábíme vlastní zboží, který máme na trhu jenom my, jsou to, od, od surovin po teďka outdoor, lehátka, sedačky, pruty a k možná řekne víc Jarda? Tak samozřejmě jsme deset let na trhu a sedm let se zabýváme výrobou pelet. kuličkové, děrkované na plošin krmení. Letos jsme k tomu přidali vlastně i krmítkové směsi, které se dělají v tříkilových pytlích. Jedinou věc, která v roce 2017 nebude, nebudou kbelíky, 3 kg jako bývaly pelety, budou normálně v uzavíratelných šáčcích a budou to taky 3,60 60, protože ty kbelíky, které jsme posílali po celé republice i do zahraničí vlastně, takže díky poště a vůbec přepravním společností se nám Rozbíjeli a přišlo to zákazníkově rozbitý. Takže jsme se domluvili, že to budeme dávat do těch sáčků. Dále vyrábíme outdoor, začali jsme jít svojí vlastní cestou, který se neustále rozšiřuje. Loni jsme začali dělat bivaky, dva druhy postelí, letos tomu přibude spací pitel, bude k tomu broličko nechal bych si to pro sebe, vyjde to v katalogu, zákazníci to vlastně dostanou teď k povolenkám, takže tam už veškerý zboží bude. A co je důležitý, velice důležitý pro zákazníka, jsme výrobce, my a zákazník. Je tam vynechaný ten prostředník, který z toho odsával ty peníze, takže se to zákazníkom promítne i cenově. Jak už na kous Martin, ten velký krám, za to se trošku stydíme, že jsme to zanedbali, ale věřte, že to dáme dohromady, chceme opravdu velký krám a chceme to vybudovat tak, aby ten krám byl reprezentativní a byli tam všichni spokojeni, protože krám to je, to je vizitka každého obchodu. Že koumate jako máte vizitku, že když někdo přijde do toho vašeho malého krámu, no. tak tam nenajde žádný krám. Prostě pak u té vody neříká, ježi, to jsem koupil krám. No, takže až budete mít velký krám, tak ať vám to kluci vydrží. Samozřejmě, takové přání je třeba podložit i nějakým třeba talismanem, protože jsme všichni tak trochu pověrčiví. Možná, že jste si všimli, milí přátelé, že na stole tady polehává milá naše Majá. Tvoje přítelkyně je, vidíš, <laughs> Ano, to je. To je opravdu, to je, myslím si, že to je talisman tady nás všech, protože jsou tady ve směs kromě mě, m, mý osoby a mý paní, už bez staršího data výroby, jinak ve firmě e, jsou sam mladí lidi, jsou to rybáři, jak říkal Martin na začátku, a Maja to je nás, talisman všech. A nejenom nás, ale i našich zákazníků, který se za ní jezdí, i z dálky, s rodinama se na ní bodí. A maja to byl ten desátý bod našeho desatera, které vám představilo, co stojí za úspěchem deseti let fungování firmy Chyť a pust na trhu s rybařinou. A teď se pustíme souhlasiteli do prohlídky jejich prodejny kamene tady v Plzni na Rokycanské. Ještě předtím neší vymění za to větší. Možná, že už v příštím roce se tak stane, ale teď projdeme ty regály stávající. která vyprávěl o tom, že mají stále ještě malý krám, než si pořídíte příští rok ten velký, ale kam se kouknu, tak tisíc nejrůznějších věcí, možná tisíce věcí. Jardo, když sem přijde zákazník na krám, co dostane a co nedostane? Tedy co je k mání i hned tady? K mání je, dostane i hned, u čeho je na e-shopu napsáno skladem a u čeho je napsáno zboží u dodavatele, což je fakt, který nemáme na našem skladě, tak na to bude muset počkat, ale zboží, u čeho je napsáno skladen, dostane okamžitě hned. A toho je hodně? No, myslím si, že je docela, jo. Je to několik tisíc položek? No, nějakých 50 tisíc už to bude. Moc, nevím to přesně, musel by to Martin vytáhnout, ale myslím si, že se k tomu budeme blížit. A z toho velkého množství položek. Teď prosím tě, sáhni pro jednu jedinou, kterou na závěr našeho dnešního setkání schyť a pust s našimi diváky, tak kterou představíš. Tak samozřejmě mám tady opřenou. Je to průčedou, 12 feetů, 3 libry, je to už vlastně třetí prut, který je furt inovovaný, jo, ale to jsme dovezli, nechali jsme udělat třetí verzi, šedou vlastně trojky a příští rok se chytá šedou 4. Jo. A jinak máme další dva pruty, máme Thunder prut, klasický dvoudílný a Thunder trojdíl. Myslím si, že letos jsme jich uvedli na trh několik stovek a zákazníky si získali, takže myslím si, že na další roky to rozšíříme i tímto směrem. Tak tolik povídání o dnešním vydání chyťapust a pust. Začali jsme na Orlíku. No a aby nebyl na závěr povyk, tak se opět vrátíme na Orlík. A na závěr tohohle dílu Chyť a pust, jedna drobná radostka, Jardo, už je tam, hele, hele, hele. To je ta finálovka, finálovka. Dobré. No vidíš, jak jsi se dočkal sandoše.